Vítám vás u dalšího videa. Dneska vás čeká vlastně další tréninkový video po dlouhé době, takže bum, zase tam něco potáháme. Bude to dost omezený, budu muset být s flotinem na 2 metry, že jo, logicky. Musím mít ručník, dezinfekce, rouška přes zubu. Aspoň ty beďáry, vole, zamrda. Před chvíli jsem stával, takže pokud budu nějaký divný, tak sorry. Takže se těšte na tréninkový video. Zatím. Čus. Takže zdar lidi, tady dneska bude trénink s flotinem, ale omezený, protože budeme od sebe 2 metry. Jestli se ptáte proč, tak se zeptejte vlády, já to nevím. Chceš k tomu něco říct? K tomu tréninku? No, že to je náš první trénink po měsíci nic nedělání, takže bude to zajímavý, no. Ještě k tomu záda dneska jedeme. Sice makali jsme, jo, ale samozřejmě to je nějaké ve fitku, kde zvedáme nad 100 kg, jo. No, makali jsme poslední 2 týdny, už mě to přestalo bavit, jako doma cvičit. No, mě taky, potom už to bylo kliše, jako poprvé jsem měl na to úplný hype, ale potom to bylo úplně hovnu pro mě, jako nějak to, protože když máte jenom jednu činku a cvičíte si měsíc, tak vás to omrzí. Jako když nemůžete jet mrtvoly ani bench, jako. Ve fličku asi budem silný, protože jsem nikoho neviděl, zrovna je otvíračka. No tím líp. Spíše lidem doporučuji chodit ráno, abyste ochránili jak sebe, tak ostatní, protože odpoledne logicky tam bude hodně lidí. Jdeme do Predator gymu, který se osvědčil, že je super, je velký, takže ty 2 metry tam nebude až takový problém. Tyhle třeba kdyby jsme byli v kotelně, tak to nevím, jak uděláš, vole. Ono je tady ta možnost, že možná budeme cvičit i venku, protože když jsem se koukal na Instač Krasinskýho, tak on tahal ty stroje ven právě. No teoreticky, takže což nemáme taky, je vají, protože čerstvý vzduch. Navíc je zima a to je paráda. No zima, já jsem mikin, že já to moc necítím, ale já jsem jenom v tričku dneska. Jo. A kdo zná, už má dávno za sebou tréninka, to máme 8 hodin ráno teprve. No oni otvírají v 6, tady v 8. Jo, a co bych ještě řekl, no takže musíte být převlečený, pokud to nevíte, jinak vás nepustí, musíte mít boty sportovní, ale se sebou ne, že budete mít na sobě, pokud budou zaprasený, tak vás taky nepustí, takže přečtěte si pravidla nějakého fitka, než tam půjdete. Některý teda fitka ještě dodnes nezveřejnili, takže a to je asi všechno, co bych řekl. Tak můžu zapíchnout. Takže zatím zdar. Oh!